Vítejte ve Statenicích. Hledáte dostupné bydlení poblíž přírody, ale se skvělou dostupností do Prahy? Máte rádi, když se můžete ze své terasy kochat výhledem do lesa a jen tak relaxovat? Láká vás bezprostřední blízkost takovéto téměř panenské přírody? Tak možná právě pro vás tu dneska něco mám. A věřte mi, že se vám to bude líbit. Byt o dispozici 2+KK velikosti 45 metrů čtverečních s téměř 60 metrovou předzahrádkou a parkovacím stáním hned u vchodových dveří. Pojďme se podívat dovnitř. Jedná se o novostavbu o pouhých 8 bytech z roku 2019, která je zabydlená a nachází se v okrajové části obce, čili si zde užijete dostatek klidu i soukromí. Po vstupu do bytu se dostaneme do chodby, kde je prostor pro odložení věcí. Vpravo je příjemná ložnice, kam umístíte i šatní skříň. Vlevo je potom koupelna se sprchovým koutem a toaletou. Srdcem celého bytu je obývací pokoj, který nabídne novou kuchyň, je moc příjemný a dostanete se z něj na prostornou a moc hezky upravenou předzahrádku, která je jasnou dominantou a možná i důvodem, proč si byt koupíte. Ten výhled do zeleně vás bude bavit. V okolí nemovitosti jsou cyklostezky, příjemné restaurace, kavárna s dětským koutkem, rybníky a místa pro hezké procházky. Vyhlášená je též restaurace Statenický mlýn s výhledem na jezírko. Taktéž je ve Statenicích vybudované obecní dětské hřiště. A ve 2 kilometry vzdálených Uněticích je mateřská i základní škola a lze sem vyrazit na krásnou, zhruba 20-minutovou procházku do pivovaru. Takže shrnutí, bezbariérové útulné 2KKčko, obklopené zelení, s parkovacím místem hned u vchodu, s tímto uklidňujícím výhledem, na skvělém místě, ale přitom jen 12 minut autobusem od metra. Zavalejte si o prohlídku, budu se na vás těšit.